s čím si hrajou děti. Ferrari, Lamborghini, Porsche. Proč? Protože to jsou krásné auta a jsou fucking badass. Takže když má dítě sen mít Ferrari nebo Lamborghini, tak je to v pohodě. Když chce dospělý člověk Ferrari nebo Lamborghini, nedej bože, že ho má, tak je fucking materialista. What the fuck? A v takém žijem světě. Takže prosím, všichni ti lůzři, co nadáváte, že lidi, co chcou pěkné auta, jsou fucking materialisti, taky půjdete za dětma a řeknete jim, s čím si to hraješ, kurva, ty materialistu jeden. Materialismus je, když si jenom posedlý hmotou. Ale pořádný chlap prostě musí přijet na pořádné káře. Nebo co, když si rytíř přijel, vole, na Oslíkovi? Tak jsem tady na Oslíkovi, vole. Come on, man, nedělejte s tou věru. Nikdy si nenech znehodnotit svoje velké cíle. Ať je to auto, barák, charita, hudební projekt, vlastní fitko, modelingová agentura. Ale modelingová agentura, ne kurva OnlyFans nebo sexshed agentura, do piči. Běž si za tím mít dobrou káru, běž si za tím mít dobré peníze, běž si za tím mít super fucking amazing girl. Buď úspěšný, abys pomohl i druhým být pak úspěšný. Protože úspěšní lidi mají moc změnit věci k lepšímu.